rumors. Vítám naše videjka, že to by bylo skut skvotu. Já jsem Esenko, Tomáš, Marko. A... It's a good day to be alive. I'm trying to think of it. Every day is a good day to be alive. Inak budeme hrát po anglicky trochu, lebo on je from English, from Francia? French. French. Budeme hrát trochu po anglicky. Go wrong. Yes, sir. Takže zadávám, takže just backflip. Okay, yeah. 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 Nič a pekar? Nič. OK, zadávam fingy, jak vypnú. Zadávam. Uvaj, dieťa krásne. Barry Wayne. Yo! Dáme to finger. Oh shit. Snake. Let's go, Esten. Oi. So check out. Já jsem Nič, Pekar Nič, Marko je S a Esten je S-C-O-O. Pojdem!
Okay, my set is Hill Revenge. I think it's okay, ano. Zadávam 108 barrel up downhill. Čím je Hill Revenge, čiže Whip Revenge. Som dve. Ale kde? Jednal som Whip, Fakey Hill a Hovka Hill. Teraz to, čo predtým. Jednal som Whip, Hovky Hill a Hovky Hill. On mňa vyrušil lup. Ja. Idem aj ešte raz, čo som vyšiel, mal som bar. OK, dáme brief foot. Jednal som Whip, Fakey 3-6 a Hovka Hill. Pičovi. Pačo, to je karma. Tak je to nám double throw bar. OK, ja som 4. Ja som jedno písmenko. Vidíte, že je to dáme Hill Revenge. Ja dám tam ten dole. Yes, yes, yes! Zadávam, jedna, osem. Fakey X-Ride a Hovka Hill. Fakey X-Ride, ty kokot. Taký šuňo. Ale proste takto pôjdem a z toho dole vyšlo. Aj. No,
Ne. Ale vám poslední krát ten horivý. OK, Gizel prehral. Že jsme byli preposlední. OK, zadávám. Zadávám ten bracelet. Zadávám, že bych poradil tu na Esteban. Že vyskutí a že to je VIP. Tebe, čo? Prýka, že si počul. Čo je na pičovinu? Double hip crossfoot. Chcel crossfoot double heel. Hrajnal jsem pár. Zadávám potom. Dáme si trčet z dalšího. Zadávám, jednal jsem vy, fake heel, hovkrat dám. Zadávám manuál hill. Zadávám. Jednal jsem downhill health cap heel. No čo je ty kokot? Co ti jebe už? Zadávám, jednal jsem bar, full cap 36 a health cap. Yeah.
Buda. Kupujte mikiny. Vlastně se tady potkačka. A dělej z druhé dneska. Si rybe a lásek na kýkla sletu. Zadávám rotor. Tak dáme 3-6 VIP. Zadám unless. Zadám krize za. Ok, to byl konec Game of Scoot, vedeme. Poslední skončil Lestem, poslední Marko, druhý Pekar, já jsem vyhrál. S jednýma dva písmenkami, nevím, nepamatuji si už. Ďakujem za spodré videjko a čaute.